Yeah. Už se to nahrává, nebo? Kámo, to bude rakovina do uší. To tam nedáme. Proč to tam nedáme? Protože jsi strašný. Já si myslím, že jsem hudebně dost talentovaný. Ano, myslím si, že jakoby někomu z toho praskne hlava. Ne, já teďkon jsem se nedávno bavil s jednou mámou mýho spoluhráče a ona normálně... Proč se zbavil s mámou tvýho spoluhráče? Proč? Because I talk to the mamas, bro. Fuha, jsi spoluhráčů? Je. A mluvil jsem s ní... Jsi sick. To je skurvený. Ok, mluvil jsem s ní a říká mi, že bych se měl přidat k ním do sboru. Mhm. Aha. Ta má voice is beautiful. Ne. Že s ním jako anděl. No, tak to... Nebyla. For real. Máma tvýho spoluhráče? No, není hluchá? Přesně to jsem chtěl říct. Ne, ne, tak jako já, na druhou stranu já si myslím, že ten můj hlas je prostě taký pohlazení po duši. Já bych měl být nějaký preacher. Ne. Jo, stopro. Ty, kamo, možná, až možná Morgan... Tak, možná tak exorcista. Ne, až kamo, ty převezmeš, ty máš účel, ty máš úděl v životě to, že převezmeš, až Morgan Freeman za nějakých těch pár set let umře. Pár set let. Týpek se podle mě nenarodil mladý, kámo. Ne, fosílie. Ale je výborný, já jsem viděl jeho fotku, když byl mladý, týpek vypadal jak Wiz Khalifa. Jo. Ale přísahám ti, že by si normálně řekl, to je Wiz, ne? Myslíš, že Wiz Khalifa dospěje do toho, že bude vypadat jako Morgan Freeman? Hodně zhulenej Morgan akorát Freeman. Bude hulit. Extrémně, kámo. Bukanera. Jo, tak jako... Není špatná budoucnost, Morgan Freeman je legenda, veď. Ty budeš dělat ty narrations, že jo, zvířecím dokumentům. Upřímně bych to chtěl klidně dělat. Ty nebudeš dělat ty zvuky, ty demente. To tak není, to je takový to, to je takový to kunalesní. Ve svém přirozeném prostředí sežere... Počkej, let me try. Proč jsem zrovna řekl kunalesní? Počkej. To bylo po ruce. Jakoby doslova. Poslouchej. Kuna lesní. Ve svém přirozeném prostředí. Ne? Ok, jinak. Mluv casually, kámo, nedělej z toho porno. To je hrozně sensual, kámo. To nemá být tak sensual. Kuna lesní. Ne, to zase je moc entuziastik. Dropni ty. Musí to být neutrální. Jo. Kuna lesní. Kuna lesní. Čekáš na feedback? Jo. To druhý? Jo. Kuna lesní. Ve svém přirozeném prostředí. No, kámo, hej, musíme mu dát nějaký text, aby ho přečet. Hej, to je bylo výborný, abych to klidně... Ale já bych taky daboval něco. Já bych mega chtěl, ale já bych chtěl dabovat nějakou píčovinu, víš? Jako třeba. Mám nějaký... Oscara. Třeba. Už dabuješ Gunpoint podcast. No tak vem si, když vidíš nějaký ty dubbingy, už jsme se o tom myslím bavili, jak byl ten, jak se to jmenuje, jak tam hrál LeBron, Space Jam. No, tak ten dubbing v češtině nevím. Tragédie. No, tak si říkám, že... Celý ten film je normálně byl tragédie. Já to neviděl ještě. Tak, no. A ono už je to fakt asi hodně, hodně prostě udělaný, hlavně pro děti. Tak. Na HBO Max to je. Takže to spíš ne. Ale já jsem si říkal, že bych chtěl jako někdy zkusit být dubber nebo tak něčeho. Že bych to někdy chtěl zkusit. Mimo jiný. Ty vole, byste to nechtěli jako... Já bych to chtěl zkusit. A musí to být celkem náročný, víš co? Určitě. Protože ty musíš jakoby matchnout... Chytit tu situaci, tu energii v tom týdaný. A teď si představ, třeba musíš dubovat... Já nevím, ten charakter prostě třeba běží a ty musíš prostě dělat... Chápeš? No. Nejvíc, jakoby, vem si, že... To je skurvený. Vem si, že jakoby tyhle si dabéři třeba nějakých animáků, anime a tak. Oh. Takže prostě musíš se úplně prostě vžít do té situace, do té role. Možná je to i těžší jakoby v některých aspektech, než to přímo hrát, protože aspoň jakoby když tu roli hraješ, tak jakoby, že tě jakoby do těch situací v uvozovkách staví, ale takhle prostě
musíš jakoby z toho, že někde prostě sedíš v nějaký nahrávací místnosti, udělat to, že prostě nevím, třeba bojuješ s 3metrovým drakem, no, víš to. Oni ale právě, že ty dabéři, tak většinou prostě k tomu mají, že vyhraněný ten svůj prostor. Mm. A není to, že by prostě někde jenom prostě staticky většinou stáli nebo seděli. Yeah. A fakt prostě, víš, když to dělají, tak se tam hejbou a prostě skáčou ze strany. Pak se snaží prostě být v té situaci, víš co? Ty pičo. To jako that takes some serious skill, víš co, k tomu. Ty jo, hej, fakt, ty dabéři nedostávají kredit. Hmm? Jako, jsou... Jakoby nějaký obecně... dabéři by neměli dostat žádný kredit. Jo, with Space Jam. Ale jinak... Já se na to musím podívat všechno. A jinak obecně bych řekl, že myslím si, že na druhou stranu bych na to neházel úplně, že myslím si, že český dabing obecně není zas tak špatný. Není. Protože párkrát jsem slyšel pokus na o slovenský dabing. Jo. A sorry, kámo, ale i Slováci radši poslouchají český dabing. A je prej český dabing je jeden z nejlepších, ale co dabingu vůbec, jakoby, co je? Jako world class tady. Hmm. Já mám teda občas mě zaskočí nějaký třeba... ty jména. Ale nevím nikdy, jaký daber je jaký, ale vím, že Radovan Krejčí. To je nějaký jméno, který mi uvízlo. Nevím, kdo to je, ale vím, že je v každém... To je ze Simpsonu nebo něco. V každém filmu vždycky Radovan Krejčí. Nějaký pohádky určitě dělal. Nevím, co dělal, ale vím, že je nějaký daber, prostě známe. Kamo, Češi, tam je v těch kredit. Češi dominujou jakoby v hrozně zvláštních věcech, vole. Hmm. Prostě dubbing. Hmm? A máme jako... nejtěžší jazyk. A jediný co mě... Čínština. Prej jsme nejtěžší. Těžší než čínština? Jo, kámo, protože tam u nich oni se učí češtinu, aby si rozvíjeli mozek. Nebo teda jako thinking, aby prostě jakoby, oni to mají jako challenge a učí se češtinu prej. Jako v Číně? Jo. They're finna take over, kámo, přijdou sem, kámo. Ty píčo. Bez přízvuku jenom přijde. Takže se zbalte, kreténi. Teď jsem... Okay, co? Já jsem chtěl teď zkusit ten můj dubbing. Jo. Yeah. Počkej, dubbing jako čeho? Co bys toho dubboval? Přízvuku jenom, víš, že bych to zkusil říct. Yeah. S tím přízvukem česky. That's racist. S čínským přízvukem? Yeah. That's hella racist. Yeah. Honey Mosta? Ne. Honey stop, Mosta? Stop. That's hella racist. Dobrý. Ne. A já vám říkám, to, co bych určitě chtěl zkusit, je něco, co byste si jako chtěli vyslovně zkusit úplně mimo to, co děláte? Něco jako random, víceméně? Jestli vlastně lítat, chcete... lítat letadlo. Jako práce. Pilot. Nechtěl bych to dělat takhle, ale chtěl bych si to zkusit jedno. Ne, já se ptám na práci. Chci řídit tramvaj. Pilot je práce. Pilot není práce. No, tak řek si jednou. No tak já se ptám říkám, řek si zkusit. Vyřešíte píčovinu, Ježíši Kriste. Já bych chtěl třeba řídit... zkusit, to znamená jedno. Já bych chtěl řídit třeba tramvaj nebo metro. Mě zajímá, jak to tam vypadá v tom... Ale já souhlasím třeba s tou tramvají celkem. A mně se líbily taky ty starší tramvaje, protože tam měli ten pedál normálně. Hmm. A teď ty nový, já jsem si... Už to páčky. Jo, tam jsou páčky, víš, a to už je taký trapný, já chci ten pedál. Já nechci pedál. A tam normálně, že jo... Ty nechceš pedál, ty chci spíš páčky. Páčky, klidně. Fuck. To není deal breaker. Já jediný, co bych dělal, je, že bych všechny vycinkával, protože ten ring je hrozně annoying. Kámo, je annoying. A je to nahlas jak zmrt. A kámo, já bych to dělal, ale furt. Jo. A nejhorší, já jsem koukal i na ty klipy, jak třeba prostě byly nějaký bouračky a prostě tramvaj, že smetla nějaký auto. A ty řidiči těch tramvají, jak jsou úplně unbothered. They don't jedou, trefej to a jsou. A oni to mají nějak udělaný, že když mají takhle bouračku, tak pak mají nějaký volno placený, že jo? Damn. Jo, proto vlastně skoro nikdy není jejich chyba. PTSD. No, oni jsou většinou vždycky v právu, že to auto jim tam vjede. Jo, je nějaký pravidlo, že prostě, že tramvaj má vždycky přednost. To samý, když to někoho trefí, že jo? Upřímně, já to beru tak, že prostě to je pravidlo většího, víš co, já mám sorry, víš. Ne, jako sorry, víš co, vidím tramvaj a... A co když nákladák trefí? Tak je vpravo ten nákladák, jo. Monster truck. Ne, počkej, ale
Nákladňák je větší než tramvaj. 100 pro. Nákladňák je 100 pro větší než tramvaj. Co je těžší? More, jak těžší? Jak je to pravidlo těžšího nebo většího? Je tramvaj. Počkej, je tramvaj. Týbek takhle s lalom. Počkej, ale jsou nějaký tramvaje, které jsou fakt dlouhý, kámo. Ale větší, ne delší. No, tak jako když tu dílku dáš. Ta síla toho impactu, toho nákladňáku bude větší. Až, kluci, víme, že jakoby fyzika nikdy nebyla tady v téhle ctý skupiny silná stráda. A on chodil na Gimple, vole. No, to já taky. Ne? Já ne. Takže má jo, jo, papi chodil na Gimple, yes. Jo, no, vlastně. Takže, no, ale, hej, ale jdem dál. Mě jenom fascinuje, že prostě najednou... Ty začátky těch epizod jsou tak prostě různorodý, my řešíme, vole, srážku tramvaje s nákladňákem. Co má větší sílu, vole. Hele, hele, to, co by bylo víc rozjebaný, tak to je horší. No tak myslím si, že vždycky no, tak bude to... víc rozjebaný ten nákladňák, že jo? No nevím, to nevíš, no, dokud bude. To nevidíš. Jako kdysi... Hej, to, když už bych byl v tom nákladňáku, tak bych jel třeba 106, kámo, už, tak ho musím rozprcat, tu tramvaj. Protože jinak nejseš právu. Hej, ale louký ty tramvaje jsou docela rychlý. Tak jo, tramvaj, podle mě by vyhrál tramvaj. 100 pro by vyhrál tramvaj. Hele, počkej, nějaký prostě, teď máme nějaký maturanty, co to poslouchají a tak. Vypočítej fyzik prostě. Vypočítejte přímku kinetické. Ať nám to vysvětlí, co prostě, no, co. Já si jo, myslím, kámo, by vyhrál, kdyby normálně naložený nákladák jel proti tramvaji. Průměrná tramvaj. No, kdyby takhle jeli proti sobě. Čelní srážka. Jo, jo, jo. A oba dva jedou stejnou rychlostí. Co bude víc rozmrdaný? No to, co je lehčí. Nákladák, ta tramvaj je taková tvarově, podle mě. Já si myslím právě, že jako nákladák by dostal piču. Podle mě jaký, no. A začneme epizodu, počkej. Ej, tak já chcem tohle mít jako téma, to se mi zdá jako... To je 43. díl Gunpoint podcastu. 43. Jsme rádi, že jste se zase připojili. Your... A první téma je, kdo by vyhrál, nákladňák nebo tramvaj? Ne, počkej. Hele, to se rozhodne v těch komentech. Prosím vás, jestli můžete někdo, kdo jste ještě na Gimplu a pálí vám to, nějak to vypočítejte, nebo to vysvětlete. Ne vám fyzika, protože nám očividně ne. Já sázím na tramvaj. Ne tak laicky. Podle mě ta tramvaj by to rostl. No a teď to říkám od začátku. No to ty jsi říkal pravidlo většího. A vole, prostě vole, ta tramvaj idiota. Je jako delší, kámo. Takže v mých očích je to větší, vole. Nevím, to jakoby větší. Když vemeš jedno, no to je relativní, tak jaký model tramvaje. No tak já se bavím o té nejmodernější tramvaji, škoda? Víš, tady je škoda. A viděl jsi ty nový Mercedesový dodávky? No. Jsou taky obrovský. No a teď to je tramvaj, co dodávka, co sem táháš dodávky, co má dodávka. Teda ty nákladňáky, sorry, promiň. OK, nákladňáky. A Mercedes, já nevím, já nekoukám na náklady, prostě nákladák jako nákladák, to je jedno, ne? No není to jedno, to taky... Hej, všechny nákladáky mé ruskámo. Musíš prostě vzít, musíme vzít prostě průměrnou tramvaj vs. průměrný nákladák. Tak to 100 pro tramvaj. Ne, bez lidí. To jo, tak jako... Takže prostě řidič versus řidič. To jo. 1v1. 1v1. Čelní kámo. Srážka. Jo. Na cimprcám. Chlap proti chlapovi. No oba dva chcípnou v první řadě. Asi jo. Veda by vyskočili, ale on si tramvaje nevyskočí asi, ne? No tak jde to, tam že je to, ne, tam je to skurvený, tam jsou ty dvířka, jakoby. Hele, jdem na první téma. A teďkon, nevím, co o tom víte, je to dnešní news. Všichni víme, že A$AP Rocky tak bude mít dítě s Rihannou. Napustilý a teďkon dnešní news jsou taky, že A$AP Rocky byl přistižen, jaký podvádí.
jezdců v první řadě. Protože v minulém díle jsme se zrovna bavili o tom, že co to bylo, že většina týpku, nebo většina, nějaký procento týpku, tak během těhotenství podvedou svoji ženu. Je tam nějaká ta daná statistika. Jo, a ty si říkal, že jí můžeš dávat, i když má děcko v břiše. Jo, můžeš. Jakoby zatím si stojím. Technicky pre, jo. Jako, to jsem nevyhledával, to jsem jakoby, měl, kámo. Jakoby, na to jsem si měl udělat research. She still has a pussy? Jo. Damn. To je jedno, je to tvoje, kámo. Nemáš tam nějaký morální blok? Ne, vůbec. You gotta learn young. Že tomu dítěti ty tam. Týpek se proto nějak... tam dodging dick. Proto nějaký lidi jsou pak debilní asi. Co kdybys mu zatlačil na soft spot? OK, hej, ASAP Rocky, cheering, ASAP Rocky a cheering. Co si o to myslíte, jakože? No, máte o tom hele, jestli si Rihanna myslela, že tenhle cen, týpek bude navždy loyal, tak, like, come on, man, it's ASAP Rocky. I mean, it's Rihanna. So? He already rich, he don't give a fuck. Jo, I like this, protože můj názor na Rihannu je, že je overrated, ale takovým stylem? Fuha. Všichni jsou z ní úplně v hajzlu a teďka samozřejmě všichni, když se provalilo, že on ji údajně podved, tak oni najednou všichni sympáci úplně. Yes. Yes. Drake a Chris Brown tam tancují. Je, party, vole. A nevím, týpci říkají prostě, hej, teďka, že si jí zvětšili cecky a že to nedává smysl, že jí podved a takhle, like, what, co to má společný? No nic, no. Prostě nevím, nějak prostě. Oni týpci by chtěli, aby to byla pravda. Ona to je prostě, pravda když není. Je těhotná, tak je víc jakoby fragile a tak a nemůže dělat nějaký věci, občas asi nějaký věci bolí a tak, takže prostě it ain't the same, ale jakoby neříkám, že je to dobrý, co se stalo nebo nestalo, a no. To není pravda. Jsi sešel kde nebo? To vyvrátili jakoby zdroje přímo od Rihanna a od ASAPa, že jsou spolu a že se nic takového nestalo. Přesně, okay. Přesně jsem si ještě k tomu říkal, že to vele, proč, i kdyby se to stalo, proč je to public knowledge, že si nemyslím, že zrovna tyhle ty dva lidi jsou nějaký takový, že by hledali jakoby tu attention a cloud tímhle způsobem, jakoby není to Kim a Kanye, víš co. Takže. Probably. Takže tak, ale stejně dřív nebo později podvede, stopro. No, to asi. 100%. Za jak dlo typuješ? Kolik mu dávám? Jestli už se to nestalo, tak mu dávám maximálně tak. Víš, a teďkon... Potom, co to děcko vyleze. A viděl jsem nějaký komenty o tom, žíš, teď ty men ain't shit army ženský, tak teďkon říkají, hele, jestli ani Rihanna si nedokáže udržet svýho týpka, tak to znamená, že někdo z nás, so we might as well just fuck everybody. Yes! Oh. Yes, go. Hey, tímhle s tím nahráváte všem fuckboyům. Like, if you give it, like, já nevím, jakoby prostě, I'm sorry, ale the mentality is different. Takže prostě, if you giving the box to everybody, to neznamená, že jim dáváš to proto, ale oni jsou yeah, easy, Davova iniciální reakce, yeah, what's up, fuck everybody, yeah. Hey, tak, who am I to judge? Já si stopnu do fronty, vole, v pohodě. It's a free pussy world. Co jaká fronta, kam, to bude mošpit. Nemusím platit nic? Yes. A víš, a ona bude úplně, man ain't shit, I'll fuck them all. Please no. Yep. Oni si typky totiž, oni si totiž typky myslí, že being a hoe is revenge. Jo. Není. Hey, kolik, we love it. Taky jsem hodněkrát slyšel taký věci, že holky říká, že no já jsem teďkon prostě na koni. Jo, já to tady celý ovládám. Na koni. But then still give out the pussy. So I'm like, seš vůbec na koni? Was like, like,
You giving out the pussy. Nebo najede na tom sedle, víš, takový ten side back style. Víš, nohy na jedné straně. Ready to jump out. No, jako, víš? Ne. Ještě mi přišel... You don't get it, ta logika funguje naopak. No jasně, jasně. Ale ještě mi přišel vždycky vtipný, že jakoby tyhle ty typy říkají, že... Jo, že menej shit a takhle blablabla. A přitom říkají, že je to pro ně empowering se chovat vlastně úplně stejně, jako ty men that ain't shit. Does that not make you the same if you, jakoby, no. jestli opakuješ tyhle stejný pater? Je to se fakt zajímavý, že fakt jako kolikrát slyšíš menej shit, blablabla, protože víš, budeme se bavit pak o těch body countech a tohleto. A proč to není stejný i u typky? So you're trying to do the same, but you're saying men ain't shit. No, tak si vyber teda. Ale hlavně, když jakoby tohleto chování, když jako fuckboyové pro ně ztrácej hodnotu a oni se začnou teda chovat stejně, nedochází jim, že ztrácej hodnotu i oni? Jo. Yeah. Ale furt je to men ain't shit. Yeah. So bitches ain't shit. Yeah. Jednoduchá rovnice. Equation. How are you any better? Jo, protože my jsme s tím přemýšleli. Včera s Puffy, když jsme přišli domů, tak jsme koukali na taký ty videa, kdy jako ženský dělají taký ty skice, jak dělají taký to chlapy na podcastech. Jo. No víš, tyhle to a úplně na to koukáme a jsme úplně, hele. Teď to nedává smysl, teď kolikrát prostě, byly tam třeba za z těch videí, tam bylo, nevím, mohl tam být 30, 40 třeba videí, třeba dvě z toho byly fakt jako upřímně vtipný, ten zbytek byl prostě, očividně, chcete slyšet jenom takovou tu věc, která vás urazí a nechcete to chápat, OK, souhlasím, občas nějaký týpci, víš, taky to. Jo, a alfa, to o tom jsme se taky bavili. Fresh and fit. Je, to je moc, to je poza, víš co, na sílu. Ale nemůžeš říct, že jako v něčem nemají pravdu. Tak ono většina těch věcí z nějaký strany je zakořeněná jakoby v pravdě. A tam už jde jenom o to, jak to pak prezentuješ a samozřejmě, když se na to my koukáme, tak říkáme, že je to cringe, ale furt tam najdeš něco, co jakoby s tebou bude rezonovat. Fuck em still, though. To je ono. Další téma, který tady máme, je věc, co rádi dělají ženský. Já tomu říkám, že je to manipulace a že používají to, když nemají kurika, tak začnou brečet a používat ty slzy jako zbraň. Jo. OK. Což je... To víš, taký to... Špatný. Víš, taký to, něco se s ní snažíš prostě domluvit, máte nějakou neschodu a v momentě, kdy ta konverzace už je jako pro ní těžká někam, prostě už nemá kudy kam, tak ten moment začne brečet, aby v tobě vyvolal nějakou lítost. Mm-hmm. And that is fucked up. Nebo prostě něco chceš, co až hlavně, suchá. Hlavně, když prostě něco třeba posere a tak. A hlavně ty se o tom s ní bavíš a stejně kde třeba na kafe na veřejnosti, blablabla. A typka tam... Ne, kámo, ne. Ty jsi, ty vole, tak jakoby nebrečela si, když si udělala the fuck shit a teď, když when I call you out, tak když ti říkám, hej, že to není v pohodě, tak začneš brečet, protože nemáš žádnou výmluvu. Ono je špatný, že ono, buď to je proto, aby v tobě vyvolala lítost, ale ono jakoby jakákoliv tvoje reakce, jiná než soucit, jsi agresor, z tebe udělá zmrda. Jo. Což mě zaujalo jedno video, řekli jsme se, že se o tom jsme extrém budeme bavit, ale ta situace, co se stala s tím Sebastianem v tom Lighthouse, tak pak jsem na TikToku viděl nějaký video, jak on se s ní snažil jako o tom promluvit a vyřešit ten problém, víš co. No. Tak za ní normálně šel, zeptal se, hej, můžem to prostě vyřešit. A ona začala hystericky, ne, já nemůžu, nech mě bej, blablabla, víš. A říkám, OK, to mi nezní moc úplně jako, jak by věci měly řešit dospělí lidi. A říkám, OK,
podíval jsem se do těch komentů, co tam jako budou říkat, jako co tam bude říkat ta veřejnost, a oni, že no tak jako, tak prostě to na ní bylo moc, prostě to teďko nechtěla řešit a prostě jako on na ní zvednul hlas, tak se ho bojí a to říkám, čeho ta holka se má, za prvý jsou tam další lidi, který a jako... A ještě, like, je to ve 4K, kámo. Je to ve 4K, není žádná možnost, že by ti ten týpek něco mohl udělat reálně. No. Jako, už jenom z toho logický, jako, co, i kdyby tam trefil, tak co s tím udělaj? Konec. No, benga zavolej. No, ani není žádná šance, že by se jí něco mohlo stát. No. A oni, a v ten moment jsem byl úplně jako... Co to je tohleto? Ne. To mi nepřijde v pohodě, proč že... ona začala brečet a to a hned všichni se staví na její stranu, přitom jo. Mě to, já jsem se na to podíval a říkám, OK, ten Sebastian to nějakým způsobem posral, tím je, teďkom všechno je soft a to dejme tomu, OK, ale to, jak ona se chová z toho hlediska, že tam začala brečet a vyhýbala se řešení nějakého problému, já nevím, já nemůžu respektovat jak kluky, tak holky, který mají nějaký problém a nedokážou se tomu postavit absolutně čelem, víš co? A utíkají před ním a hysterčí, říkám, to me that's, I'm sorry, I can't respect pussy. It. Men or women, L. Ty vole. A jak říkám, jakoby, let's vraťme se k té vátu a přijde mi, že jakoby ty ženský slzy mají strašně, jako v tomhle tom, strašně velkou sílu. Jakoby v naší společnosti, jakoby ženská jedna slza, to je snad nad zlato, protože, kámo, já se přiznám, i sám jsem trošku susceptible, že když vidím holku brečet, tak prostě automaticky seš trošku prostě jemnější na ní, i když prostě by si zasloužila pecky za nějakou píčovinu, že jo, aby si vyhlásil a tak, ale prostě zase nechceš přesně, jakoby nechceš veřejně, kdyby si v tenhle ten moment jako nějak osočoval ještě víc, tak prostě seš největší konina. No jasně. Automaticky. Já, on je problém, pokud to ty holčiny dělají schválně a jsou si vědomí toho, že prostě to forsujou, to je nechutný. Já nevím, jestli to dělají úplně schválně, to no, nedokážu říct, jak, ale jak myslím, kdo, samozřejmě. Jak kdo, ale rozhodně si uvědomujou, že je to nějak, že to má nějakou sílu, že to má nějakou moc, jako jinak by to vůbec nedělali. A je to určitě nějaký respons, co prostě v jejich životě, protože proč si myslí, prostě takhle reagují, takže prostě v jejich životě time and time again to fungovalo. Ale na druhou stranu, já jsem, nevím už přesně, co to bylo, ale pamatuju si, myslím si, že to bylo nějaký video, který jsem si čet a bavili se tam o výchově, když je prostě single mother a má syna. Aha. A že prostě po nějaký době, že ten syn, tak začne prostě růst muže. Prostě, yes. Už jde nějakou pubertu a prostě začne mít cílu a už je jakoby je silnější než ta máma. Že? Takže no, to, že by ho nějakým způsobem prostě, nemá tu moc, co by mohl mít ten otec. Že? Jako disciplinovat. Přesně tak. Okay. No a oni se tam prostě bavili o tom, že když dojde na takovýhle moment, kdy prostě měla by ho nějakým způsobem poučit atd. A je tam, víš, je to, jdou prostě hlavama proti sobě, tak ten týpek doporučoval to, že nejlepší věc, co ta jako matka může udělat v ten moment, aby ho jakoby, právě aby on jakože zlehčil. Se uklidně. Jo, tak je začít brečet. Protože přestal... Aby nehrozilo... Aby on jí začal naslouchat. Je začít brečet. Právě říkám, představ si, kámo, máš s mámou prostě nějakou jako neschodu a teda. A jí ukápne jedna slova. Přísám ti, že v ten moment přestaneš se všim. Konec. Všechno dropneš. Všechno v ten moment dropneš. A říkám, je to hodně, jak říká Puffy, je to hodně silná prostě zbraň tohleto. Damn. A je to hodně silná zbraň a nemyslím si, že to je vysloveně špatná věc, myslím si, že tak to prostě má být, mm-hmm.
ale je pak v hajzlu, když jsou nějaký pak ženský, který to umějí skvěle využívat. Mm-hmm. Yeah. To je ten jediný problém. Protože na druhou stranu rozumím, že jako na druhou stranu, co má jinýho dělat? Jo, jako... Jako, víš jo. Co? Daj ti dělo, víš. No, hele, jasný. Hele, takhle, ona je to zbraň, je to zbraň a zbraně se používají ve válce. A válka nikdy není fér. Takže ty typky, když nemají východisko, yeah. Tak se samozřejmě uchýlí k tomu, že tu zbraň použijou, když jí má. Z toho hlediska to, chápeš. Jako, víš co, musíš... Taky se na to musíš podívat z toho hlediska, jako co strany, jinýho, jo. Protože kdyby s tebou mluvili jako na té úrovni, jako týpek. Jako týpek, tak vždycky vyhraješ, jo. Ta holka nemá šanci, takže... Testosteron, baby! Takže z toho hlediska to musím říct, že to je jako chápu, že... Jo, tak to je z toho, že prostě my jsme týpci a na nás to takhle to na nás působí. Kdyby jsme byli typky a mluvili jsme o tom, když kámo typka s typkou se konfrontují a ta jedna z nich začne brečet, tak buď začne brečet i ta druhá a teď tam budou obě dvě fňukat a řvát na sebe při tom, což kámo, všichni jsme taky párkrát viděl. Já jsem to viděl, Nashiri jsou funny. Protože kámo. Nashiri jsou funny, protože oni mají ten ugly cry a do toho křičej, takže dělají to. Tak se a ta druhá je a vůbec to na ně vůbec nevíš, vůbec co říkají, funguje, kámo. Vůbec, takže buď začne brečet i ta druhá, no. Protože oni jsou takhle synchronizovaný, oni prostě rezonujou. Nevím, typky mají tuhle vlastnost, to samý, ale menstruační cykly, kámo, že se synchronizují a tohleto. Já nevím, oni mají divnou rezonanci, divný kámo, propojení. To je zajímavý, jak prostě jakoby ta komunikace mezi nima, že jo? A třeba mezi náma úplně třeba funguje jinak, že oni fakt jakoby se třeba soustředí i na takové věci, jako je tón hlasu a právě prostředí, v jakým to říkáš a prostě co je zrovna za den nebo tak. A to musím. Nebo větší kontext a takové věci a my se fakt, když mluvíme, tak se soustředíme na to, co ty jakoby říkáš a nic jiného jakoby neberu moc v potaz. Jo, protože my nedokážeme multitaskovat, jo. Takže my jsme rádi, že já jsem rád, jo. Že rozumím tomu, co říkáš. Skoro ani nevidím tvojí facial expression. Je zajímavý, že pár let zpátky, neříkám, že jsem byl dobrý, a dokázal jsem aspoň trošičku multitaskovat. Čím starší jsem, tím teď už to nejde. Já třeba napsal bys mi něco jako hej, Iky, kde seš? A já ti chci odepsat. A bude na mě tady někdo mluvit. Konec. Přísám, napíšu dvě písmena, on na mě mluví, já udělám freeze. A nezvládneš ani jedno. A nevím prostě, nevím, co říká jo, on, jo. Nevím, co chce napsat a můj mozek je, kámo, nezvládám. kámo, hej. Takže vždycky říkám, hele, čekej, já tady odepíšu a jsem. Co jsi říkal? Ale ten problém je, že ty si musíš v ten moment racionálně vybrat, co je akutnější. Jo. Takže ty buď, protože když tomu týpkovi řekneš, jo, čekaj, já jenom odepíšu, v nějakém jako kontextu to může být rude, jo. Jenže když ti hoří v mobile nějaká situace a ty musíš poslouchat jeho a dělat, nice, a rychle v té mezipauze mezi těma větama musíš rychle něco napsat a pak když se retrospektivně podíváš na tu zprávu, jak je to úplná píčovina. To nejde. Takže to co musím říct, že ženský v tomhle tom. Y'all great. Jo, respektive ženský, jako, co multitask. Já jsem to nikde nechápal a fakt s věkem, tak si to uvědomil, čím dál tím víc, že jsem fakt na hovno v multitaskingu. Jedna věc, nebo jo, a udělám jednu věc, potřebuju se znova načíst, víš? Restart systém, reboot a jedem znova. Týpek. Windows 95. Dvě věci na jednou, můj systém dělám. A to je v píči, to je prostě jenom dvě věci, chápeš to? Jo. Ale my, kámo, když... No, to je... No. Další téma, co tady máme, zase se k tomu budeme vracet. Myslím si, že už jsme se o tom bavili před rokem přímo. Talk to me. A jsou to Velikonoce. A šupání během Velikonoc. Brzo začnou vycházet všechny ty... Jo, holčiny, jak je to inappropriate a že mlácení žen. Jo, jo. Ale jakoby upřímně... Všem ta reakce. Come on. Všichni úplně... A jakoby upřímně, je to taky prostě podivný zvyk, kámo. Když se nad tím zamyslíš, kámo. Je to podivný zvyk a myslím si, že jsou nějaký
jsou nějaký týpci, který to fakt přehání. Já jen go, ale to jsou ty ožralí kreténi, že jo? Týpci už jsou ready, kámo, měsíc dopředu. Mají různý velikosti, kámo. Jo. Úplně, fuh. Yes, this is what I've been waiting for the whole year, kámo. Jo. Ale... Low pause. Jakoby, víš, jako, nedělá... celoplošně to nějak zakazovat a teda cancelovat to. Kámo, víš, že by začali, ale public riots. Jo, ty týpci, jo. Chápeš, týpci v sobě držej... Hele. Seschneš, vole. Hele, počkej, jo. No. To týpci v sobě botlujou celý rok emoce ze všech stran. A pak mají tu jednu příležitost, kdy můžou náznak jim dát pecky. Když jim tohle odebereš, já ti říkám, že týpci tady budou běhat po čtyřech a všude budou plameny a kámo, auta nabouraný, kámo, vrtulníky budou padat, kámo. Já ti říkám, že začne public riot. Občanská válka. I swear. A přitom je to debilní pomlázka, vole, košíček. Musí pak holky dát vajíčko, nebo co? No, original. Hmm? Jo. Nebo love. Love. It's a robbery. It's a robbery, ty tam s tou maskou. To bude? Chalky nebo love. Na druhou stranu musím říct, že jako, já zrovna jsem na to moc línej na to, abych si dělal tu pomlásku, víš. Jo. Dělat? No, nebo jo, to i kou... To si máš oplíst, vole. No. Nejdi do prdele. Jo, ne, kámo. Jo, máš jo. Si to uplíst, bráko. Jo, jako někde to asi koupíš taky, no, ale... Já si to koupíš, já jsem si ji nikdy neplet. Správný chlap by si měl uplíst. To je pravda. Man, fuck you. Man, fuck you. No, a so, jako... DIY? Nejsem ten typ, co to bude úplně to dělat a pak půjde někam to trestat typky, to úplně ne. Ale, jo, jako jo. I'm too lazy to do all that. Kamu, ale... kdybych si ji musel uplíst, víš, jak vošklivá pomlázka by to byla? To by byly tři větve takhle dvakrát propletený a to je všechno úplně... Ej, týpek, my jsme to dělali by na... měl jenom jednu větev, prostě by to byla jenom větev. Ty by přišel s klackem. Hey, that's something I would do, to má být pomlázka. Hey, my si na ten klacek dal jenom tu mašličku. Jo. A byl by si jenom, jop. A místo košíku budeš mít prostě igelitku. Z Lidlu. Místo kámo. Hey. Broke týpek na mě. Low budget velikonoce. Já přijdu, ježiš, kam přijdeš s kláckem, víš, jak ty ženský strach v očích. na tom ty trny já. Ještě, neúplně ty zase. Hej, to už by pak zrušili příští rok, celý velikonoce. Píčo. Ne, ale těším se určitě na ty jako posty. No. To jako jo, ale chápeš, samozřejmě my taky jakoby nepromujeme nějaký, vole, přehnaný pecky, násilí. Ne, protože, kámo, známe... Jsme proti násilí na žena. Absolutně. Bezvýhradně. I na muži. Yes. Proti násilí obecně. Jo. Ale, kámo, šupání, jako já nevím, já to prostě... Trošku, víš co, jako co? Já jsem nikdy totiž nebyl, já jsem nezažil nikdy ani jako pohledem, ani jsem se nedoslech, že by někdo tu typku sesekal. A taky ne. Prostě se mi to nikdy nestalo, proto pro mě je to mýtus momentálně. Jako víš co, věřím nějakým holkám samozřejmě, že prostě mohli být nějaký fakt hovar samozřejmě. A určitě, dokážu si to hodně živě představit. Jo, jako znám kripli. Nějaký týpek, kámo, celý týpka ho odmítla jedno a týpek je jenom. Zlomit. Plotting, kámo, no. Půl roku. Jo, jo, tak to je jako, počkej, to jako chápu, víš co, ale... Come on. Jo, ale rušit to je píčovina. Takže... Prostě, kámo, když někdo nějakou typku seseká, tak rovnou bengoro. Jestli se zruší tohle, tak to už můžete zrušit všechno. Proč se nezruší Valentín? Jo, no. Já bych to zrušil. Je to komerční. Já bych to zrušil. Luperkálie. Valentín bych zrušil. Je to zbytečný svátek celkem, no. Valentín? No, jakoby jo. Hele, come on. Jestli zrušej Velikonoce, tak chci pryč Valentín. Ne, den žen. Ne, Valentín, den žen bych nechal. Ne, to jo. Počkej, proč jsi říkal, že to by Valentína přijde jako zbytečný den? Já vím, kámo, to je Eliup na DM slide.
No jo, ale, dáváš kytky a tyhle si píčoviny. Hej, když ne? Počkej, zeptáme se teď od nějaký ženský, nás odsoudí, že nejsme správný chlapi, samozřejmě. A když jste naposledy mimo svoji mámu nebo někoho z rodiny? Kdy dali kytku? Jo, kdy jste dali někomu jako kytku? Kdy? Jakoby? Naposled. Ti píčo. Mimo mámu. Mimo mámu. Mimo ségry? Mimo ségry. Sestřenic, rodinu prostě. Třeba balet se nepočítá takhle. Ne, vůbec, jako fakt jako z toho romantického hlediska. Z já už myslím na pohřeb. What? Jsem byl, no. Damn. Rest in peace. Typce? Ne, to byl kámoš. Rest in peace. Yeah, rest in peace, takhle, rest in peace. Oh. Aj. No. That shit got dark real quick, huh? For real. Yeah. Ale to byla naposled, co jsem koupil kytku. A jinak... Teď mám depresi, kámo. He killed my vibe. Ještě má ty brejle. Jo, kámo. Okay, já povídej. Pořád ještě truchlim. Ale... Já svojí bývalý přítelkyně, no. Ale to je, kámo, jako 3 roky. Bývalá taky 4. Přítelkyně. 3 před no. 3 rokama. Yeah. Hmm. Asi taky, no. Fuha. Hmm. Damn. A kdy jste dostali kytku, vy? For real? For real? Ain't nobody wanna talk about that. Right? Jo? Jo. Reálně. Jo. Jo. Preaching. Jo? Jo. Reálně jsem nikdy od holky nedostal kytku. Proč jsem nedostal kytku? A proč jsem nedostal kytku? A víš, že tamo my bychom byli rádi za zvaný tulipán. Jo? Já mám rád kytky. Mně se taky. Já taky. To je hezký. I'll smell them. A nebo... I won't smell them, to by mě mohlo zabít s mojí alergií. Jo, pravda. Kytku, ale... čokoládu, cokoliv. Ne. Yeah, what's up with it? Jo? Jak říká Dave. Jen tak, překvapko. Yeah, a nejenom k narozeninám. Ne. Jen tak? Jen tak, překvapně. Prostě chceš mi udělat překvapko, přines mi kytku. Yeah. Come on. Ty píčo. Jakou bys chtěl kytku? Kámo. Jaká je tvoje oblíbená kytka? Nevím, vole, klidně fialky, vole. Ty dej mi tulipán. Natraj pampelišky ze, vole, ze zahrady, kámo, ne? Kámo, klidně, hej, it's the, jenom ten nápad se počítá. It's the thought. Jo, mně je to jedno, nemusíte, já chci jedno dostat z té jedna růží a vyfotím se s tím taky. Fokáre, hej, kámo. Však je to... Představ si, že bych dostal z té jedna růží. Jdi do píči. A vyfotíš, počkej, vyfotíš to na spolu, jestli v merglu. Hej, vem si kolik týpku tohle. Vem si kolik týpku tyhle ty růže kupuje, hej, ale ty věci jsou drahý, to stojí třeba 2, víš to. Hmm. Kolik týpku tyhle ty věci kupuje a přitom nějaká holka by tohle to viděla online, viděla by tam stojí na růži 2,5 a byla by pičo, vole, to ne. Ale kámo, to už... Ale kdybych to dostal, tak se s tím hrozně fotím. 101 růží? Mega. Ale bych s tím flexil, kámo, mega. Ještě taky. Bych... To musí, to je těžký, jak zmrtne. Nevím. 101 růží. Ne, OK, to byl reach, to přijde. 101 růží bych fakt nechtěl. Plišáka bys bral? Velkýho. Jo? Jo, méďu bráši. Víš? Ho. Boxovací pytel levnej. Pecky. Vy jste nemlátili svoje plišáky? Jo, mega. MMA, kámo. Počkej, ty jsi nemlátil si... Asi jo. Stopro. Já byl kripl, já jsem mlátil i sebe. Já jsem vždycky si ho nadhodil a byl jsem... Brá! Mlátil i sebe. Jo, já byl self-destructive. Jo, i když si taky občas dával facky, když mě sral. Jo, ne, to je to, že on vzal tvoji ruku a dával ti pecky a říkal, proč si dáváš facky, proč si dáváš facky? A ty jsi byl... Good old times. No, změníme téma. Jaký trauma, ne? Good old times. První řadě. Opět připomínáme náš hero. Hrdina. Ero. Extra content, slevy na merch. Hrdina. Reakční videa tam jsou. Vlogy. Dáme Clubhouse a vlogy. Yeah. Takže jestli chcete extra content a nestačí vám jenom prostě jeden díl týdně, tak se tam určitě přidejte a můžeme být v kontaktu mnohem častěji. Takže, nebude ten Clubhouse, teďka když vyjde tato epizoda, ten Clubhouse nebude to další pondělí? Jo, bude. Takže... Za kolik? Za 2 dny? Za 3? V podstatě. Za 3 dny. Je. Nebo pro ty, co na to koukáte na YouTube, tak zítra. Yes. A jestli nemáte na Hero, tak můžete nás sdílet, lajkovat, komentovat a hlavně... Poslat nám kytky. Kytky klidně. Klidně pampelišky. Ne, pampelišky ne. Ikimu fialky.
Yep. A pelišky ne. Davide. Cokoliv nad 30 korun. Dádo, mám na tebe otázku. Je to otázka od fanouška. Jsou případy, kdyby ses Davide měl snažit o zadanou holku? Je to otázka na tebe přímo. Takže poprosím Pafyho o zdržení komentáře, dokud neodpoví David. Co to je za... Co tím naznačuje? Proč je to otázka na mě? Já nevím. Jestli je případ, kdy se můžeš snažit o zadanou holku? Kdyby ses měl seriózně o ní snažit. What is this? Co to je za convention? Kdyby ses měl vážně snažit? Já si nemyslím, vážně snažit? Takže jenom snažit. Že vážně je moc silný slovo. Jo, podle mě. Ale nech mě si promyslet můj odpověď. Musím to sformulovat správně. O zadanou holku? O zadanou holku. Ale kámo, někdy je to prostě osud. Čurák. někdy prostě k sobě patříme, víš? Někdy cítíš tu chemistry a někdy, chápeš, někdy poznáš, že ta holka není spokojená v tom stavu. Takže si myslíš, že v ten moment ty by si o ní měl seriózně snažit? No jo. Když vidí, že není spokojená ve svém vztahu a byla by spokojenější s tebou. Tak. Tak v ten moment ty bys doporučoval se snažit o zadanou holku. Ty pičovat. Ale mně to přijde docela fair statement. Já si a do it for her. Ona se říká taky to, víš co, že to... Každý strůjce svýho štěstí. Jo, a to, jo, to je jedna věc. A i to se říká vlastně, že tvůj vlastně aktuální partner, tak by ti neměl bránit v tom si najít pravou lásku svýho života. Exactly. Takže to je amen. V podstatě... Aha. Chápeš. To je v hajzlu. Ne, počkej, a pojďme se bavit o té myšlence. Jestli jste někde se svojí holkou, hide her. Ne, počkej, vidíte já mám... tyhle ty lidi, tak jděte pryč. Já nevím, kámo, a make the world a better place. Jestli teďkon to posloucháte v páru, tak přetožte tohle součást. Ale, počkej, pojďme se o tomhle s tom bavit, že víš co, tvůj partner by ti neměl blokovat prostě si najít fakt pravou lásku. Mm-hmm. Protože já si myslím, že to je fakt reálný statement. Protože koukej, když máš přítelkyně, a je to fakt skvělá holka, nebo holka by měla přítele, skvělý týpek. Tak jakoby, když fakt potkáš někoho, o kom fakt víš, že is the one, clicked. Tak jako, on by měl být, jestli tě miluje, jo, tak by měl podporovat tvoje štěstí. No a lidi mi teďkom budou říkat, že jsem zmrt a tak. A teď, co, teď je taký torčení, lásce neporučíš, tak co? No. Co s tím máš dělat? Like, it just happens. A neříkám, že je to správný. A myslím si, že by se to mělo komunikovat a myslím si, že jako, když se to stane, like, you gotta go. Tak jako co v ten moment chceš dělat? Zůstat v tom vztahu a konzistentně ho kurvit a hádat se, protože nebudeš spokojený, protože víš, že miluješ někoho jinýho? A tomu týpkovi třeba, když teda si řekneme, že ta holčina se třeba zamiluje do někoho? Koňskou láskou. Jo? Jo? Když se zamiluje kůl, je. Tam někde v pastvinách. Hej! Takže se teďkon... justifikovali to, že vlastně je v pohodě někomu přebrat holku. Ne, neřekl jsem, že je to v pohodě. Já jsem řekl, že to není správný, ale že čas it is what it is. Ale stane se to. Jo, jako víš může. Takže prostě když cítíš, že je to holka prostě pro tebe, tak bys do toho měl jít. Jo. Jo. Pokud cítíš, protože že ona je, ale zase kámo, nesmíš být cripple a dělat takový to. Ne, tohle už je fakt ona. This jo. is the one. A tohle to... dělat každý dva týdny, kámo, jo, s něčí a taky známe, typko. Taky známe. Hej, to je ona. Bebeš mu frajerka, bude jaj. To je vedle. Jaj. Málem. A znám hodně kluků, se kterýma jsem se bavil a jsou to mý dobrý kamarádi.
A právě jsme se bavili o té problematice. Problematice? A, ano. A oni mi jako říkali, že i kdyby takhle potkali holku a ona by byla zadaná, a neznaj toho týpka, tak by to stejně neudělali, že jim to přijde, že prostě by si pak přišli kvůli tomu jako mrtky. A mně to přijde hrozně hezký a td. Je to jako, mně to přijde roztomilý a rozumím tomu, počkej, co tím říkají. Počkej si na to, týpek ale. Počkej si na to, ale. Jo, ale. Ale prostě reálně. Víš, jako já věřím. Jestli tě moje holka fíluje a ty nejseš nějak jakoby v okolí, jako tak si moc jakoby nechráníš svoji teritorium za A. A za B, if she already feeling me, a já řeknu ne, she gonna be feeling somebody else. To je takže, přesně, co jsem mu řekl, že jste, buď to můžu udělat. Might as well, like, eat some. Jo? Víš co, když je na stole jídlo. Jo, okay, necháš stejně. To vystydnout, kámo? No, ne. Protože stejně. Dáš ten tady někomu jinému? Ne. No. Man's hungry, man. No. Co já jsem, já nejsem pana Marie, kámo, nebo nějaký někdo svatý, no, takhle. Ale prostě... Přesně jak říkáš, prostě, jestli to neudělám já, tak to stejně udělá někdo jiný. Might as well be me. Yeah. A pak... Might as well add to my body count. Yeah, I'm different, I don't do all that. Ne, jaký body count, kámo, what's up? Yeah, I'm a virgin. Tyhle no. Jste nikdy neměli holku, prej. Yes. No, každopádně, yeah, that's... No jasně, protože když začne feelovat mě, kámo, ej, to už ukazuje jenom to, že it's possible. Mm-hmm. Jsi myslel, že jako typka jako nevidí jiný týpky, nebo o co jde? Je. Hej. Hej, mám další otázku, fanouškovskou. To už není jenom pro tebe. Ta otázka je jako skvostná. Skvostná. Bere se jako podvod, když se vyspíš s kurvou, co to má jako práci? Kámo, týpek si myslel, že vymyslel nějaký, kámo, nějaký, nějakou loophole, kámo. Týpek nad tím přemýšlel, když to psal jako sebe. Je. Mm-hmm. Tak kluci, more. Týpek tam. Vy, vám jebe to. Týpek úplně. Skulina v systému. Týpek úplně rozbil celý systém. Ne, pojďme si představit. Čum ty typky najednou. Ej, představ si, jak jdeš za svojí holkou. A originál. Ty jsi mě podved. A ty, ne. Byla to kurva. Teď ona to byla kurva, ne? Jsem jí zaplatil. To ještě horší. A ta holka bude. Ty pičo. Si děláš píčové. No originál, kámo, nedokážu si představit, že nějaká ještě, holka by ještě byla. Možná, ještě to nemůže respektovat, protože víš, že jsi ani nemohl nějakou jinou zbalit, takže jakože jsi to musel zaplatit. You want the extra mile, kámo. Typka z nasrání přejde do lítosti. No. She gonna be sorry for you. Já si myslím, že taková normální typka by spíš přemýšlela, OK, takže to, jak já jsem mu dávala, tak to nestačilo, nebo bylo to tak špatný, že týpek musel jít a zaplatit si normálně kurvu, aby aspoň jednou zažil něco normálně. Oni jak s tou vztahovačností, kámo, oni to udělají o sobě. Spíš podle mě by to šlo do toho, z toho. Jo, myslíš? Ale potom... Myslím si, že mohlo. No a potom, jako chápeš, ona podle mě by z Perines, jakoby Aro Perines, tak by prostě šla za random týpkem, který by fílovala. Dala mu love. A pak mu dala. A byla by. Ej, a pejdem, ne? Dám sem QR nikam. What's up? Hey, give me 1,000. Jo, kámo, ready. Pecky. Za talíř. Fuj, vole. To je odporný. No a v té otázce. Ale jako... To ale, se počítá, more. Nevím teďko, jak se jmenuješ, ale... Kámo, to je s tu myšlenkou úplně zahodit z hlavy, protože jako... Hlavně to neříkej svý holce. Ne, vůbec ne, zkoušej to, nechoď za tou kurvou, a jestli už tam byl, tak nevím, ej, kámo. Zatloukaj, nobody has to know. S tím, ani neříkej to kámošům hlavně. Nikomu to neříkej. Nech si to pro sebe. Jo. Do hrobu si to. Jo. Každý máme svoje tajemství. Tak přestaň mrdat kurvy. Jo, zbytečný. Když už, tak aspoň... Počkej, já bych spíš argumentoval, že na základě téhle logiky
Spíš když zbalíš nějakou jinou holku a dáš jí za free, tak to není spíš podvod. Dle téhle logiky. Než když si ji zaplatíš, že je to mírnější. Jako s tou kurvou je to horší, bych řekl. Ne, no. Protože k tomu, aby si zbalil nějakou buchtu, který neplatíš, tak tam musíš dělat ten cok a no, small cok a píčoviny a musíš jí dávat attention a čas myslím, a energii a to tu holku nasere. Já si myslím, že to týpek, abych jakoby expandnul na to, co říkáš, tak si myslím, že týpek to bere tak, že vlastně, když to není, jakoby, když někoho podvedeš s jinou holkou, takže prostě je ten, že je tam ten aspekt, který je fyzický, ale tím, že jako když podvedeš jinou holkou, tak teda podvedeš svoji holku s jinou holkou tím, že ji prostě zbalíš nějakou novou, tak je tam ten aspekt toho emocionálního podvodu. Prostě vlastně z té holce dal něco ze sebe, co jakoby patří tvojí holce. Jakoby, no nebo, a to je energie, takový, takovou attention. Takovou tu flirt, attention, blablabla, tyhle ty věci. A jeho argument je to, že když jí nedal tohleto, že jí vlastně jakoby nebalil. Tak to není podvod. Tak to není podvod. Protože jenom prostě vypláznul a dal jí pele. Jako v nějakých případech bych možná řekl, že záleží na hranicích vašeho vztahu. Ne, kámo, hej, jakmile... Tohle je z toho pro podvod. Jakmile strčíš kámo, penachim... Já se snažím. Kámo, strčil si penachim do cizí punány, jakoby. Tak měl kondom, ne? Týpek. Ty jsi ho zdysil za to, že měl tuto otázku a pak. Já si ho představuji, jak by argumentoval s tou holkou a řekl by tohle. Hej, technicky to nebyl můj dick, ale ten kondom, co jí mrdel. I was just helping the condom. V podstatě jsem do ní strkal kondom. Yeah. A ne penem. Teďka, OK, když si řekl, že podvod je to, musíme si teda definovat přesně teda, co je podvod. Takže a co když prostě... Nejmíš ten fakt hluboko. No ty jec tý debilní otázky. Tohle měla být píčovina, ale kámo, jo, jdem ho. Jo, co když prostě to, si jí ho dáš jenom do pusy a prostě tam ti dá hlavu. Je to taky podvod, jako ta je taho. Jo, to je stejný. Jo, stejný? Jo, a asi nenajdem. A když jdeš, nenajdem s kvůli mu bráši. Hej, zkusili jsme to. Ale to asi... We go hard for our fans, ale... Co když jdeš jenom na masáž a prostě je tam happy end? Hej, nad tím už premejíš. Ona mi ho random prostě vzala, co jsem měl dělat? Třeba prostě mě masírovala. A tak třeba když jdeš na... tantrický masáže, šahaj ti jako na... Já myslím, že asi jo. Ne. Nebo ti dělají jako, víš, taky ty bodový, ty... No víš, tak jakoby, má tam být nějaký ten sexuální náboj, ale když máš sexuální náboj a tvůj dek je úplně takhle hard, tak jakoby... tak jakoby, bro, no, you better like... Půjdeme like, dál. Do some shit. Půjdeme dál. Takže prostě ne, takže nenašli jsme žádný loophole. Bohužel. Sorry, bráši. Sorry. Prostě je to podvod. Další otázka. Včera jsme byli na akci se podívat na koncertě. A viděli jsme tam... Unknown Tea. A Gageli Zombie. Jo. Popau Chose, Shaural, Samba. Samba Mobe. A viděli jsme tam dvě ženský, který očividně byli v dost pokročilém stádiu těhotenství. Počkej, oni měli plus jedna vstup. Jo. A jakože vypadá... Můžeš platit za dva? Cože? Můžeš platit vstup za dva? Ne. Jakoby ten, chápeš, to bebe si moc neužilo tu show, takže... No já myslím, že klidně asi jo, to cítí ty vibrace. A tak nezabírá ale místo. Hej, počkejte, píčovina. Ale otázka je, jestli... můžou těhotný ženský na party? A byli byste vy v pohodě, kdybyste měli ženskou? Abo našla na takové party, kde jsou jako mošpity? To ani piču, kámo. Co když nějaký ožralý kreten půjde okolo a takhle ti dá pravačku prostě na abdominum? A to děcko tam uvnitř prostě... Ne. Na tyhle tři akce vůbec, to je zákaz. Proč by ale ona chtěla jít k mošpitu? No, běž do divadla, ne? In the first place, jo? She likes the culture. Fu. And I respect it.
Jo, jako ale tohle to je... A ne v takhle pokročilém stádiu, ne? Víš, co tam... Jo, typka byla prego, jako... Jo. Jo, dost, jako vypadal, že to má poměrně za rohem, víš co? No, vypadalo, že ty vole... Obě. Já jsem lowkey čekal, že ten večer uvidíme nohu. Že to dítě, ty vole, každou chvíli veleze. Jo, no. Že kámo, čemu stačil jeden dobrý drop a ty basy a to děcko by možná... Možná bysme uviděli. A ono bylo zajímavý. Já jsem jí viděl a nechal jsem to být, byl jsem, on jsem udělal taky to. No. Mm-hmm. A pak se koukám postupně, jak lidi tam začali chodit a z našeho kruhu si toho začali všímat a nikdo nic neřekl. A pak přišel jeden člověk a byl. Hej, vidíte jí. Jo, jo, a všichni. Jo, pičo, kámo, ty vole, kámo, no tak to. No je, kámo, protože já jsem tam stál a viděl jsem ty dvě typky. A říkám, mladé jsou těhotný, ne? A pak, ne, jsem kretén, jsou třeba jenom, nevím, víš. Co? Co jsou? Pořádně najezený. A, okej. Okay. Jo? Já říkám, píčovina, nechám to bejt a teď, kámo, já stojím a teď za mnou prostě byla parta lidí a jenom jsem slyšel. Píčo, tam jsou dvě těhotný buchty, ne? A já byl. Já to kurva věděl. Já to věděl, otočil jsem se na vás a teď všichni začali jokes, že prostě víš, děcko vyleze s chainem okolo krku a brailem a začne jo, rovnou bars. Rovnou trap. Jo. Týpek tu ledvinku, ne? No, ale nevím, jako kdybych měl jako ženskou v takhle pokročilém stádiu, víš? A ona takhle chtěla jít na nějaký prostě... Za prvý, kdyby fakt už chtěla, tak bych šel s ní. No. Honestly. To make sure. Víš, že by se o se neuměla postarat sama samozřejmě, ale z principu bych byl taky jakoby... Hele, jestli čekáš moje dítě a chceš prostě na koncert, tak možná tak na operu. Jo, divadlo, pojďme spolu do divadla, jo. Víš, Phantom opery, to je dobrý, to je hezký, to je dobrý. Jo, může mít na balet, jo. Tam mm-hmm. si sedneš, mm-hmm. jo, dáš si šlofíka klidně, mm-hmm. nebo se koukáš, it's good, mm-hmm. it's nice. Fuh, jak šlofíka, kámo. Co? Já usínám vždycky všude, kámo. Neplatím za lístky. Vůbec nechci riskovat prostě to, abych měl retardovanýho potomka. For real? Yeah. I'm sorry. No hate to retarded people. No, takže yeah, já nevím, kámo, těhotný... If you can prevent it. Těhotný, jo, for sure. Těhotný for ženský sure. by asi neměly být úplně u mošpitu. No. Mm, jo. Mm. Další otázka. Street credit over quick cloud. Někdo z vás to tam vypisoval? Já jsem to tam napsal. Mm-hmm. Napsal jsem to tam based on konverzace, co jsme měli teda včera. Že jsme říkali, že hodně lidí právě v dnešní době, hlavně jakoby tady na té české scéně, si jedou, lidi, co působí prostě na sociálních médiích a taky prostě věci, prostě rapeři, influenceři a tak, mi přijde, že ty, co jakoby zase hodně rychle jakoby vystřelej, pak hodně rychle i cípnou. A přijde mi, že hodně z nich obětuje nějakou tu svoji kredibilitu za to, aby prostě jim rychle, jo, za ten boom a rychle jim narostly čísla, ale že dlouhodobě pak vůbec jakoby ten jejich jakoby online brand nemůže přežít. Takže si rozhodně myslím, že jsme přišli na to, že ve finále je lepší mít třeba nějaký cloud, který jde jakoby postupně, konzistentně, pomalejš, ale s tím, že prostě si vybuduješ nějaký prostě respekt na té scéně, že tě prostě berou. Hmm. Než abys prostě najednou vystřelil na 100k a nikdo prostě tě necení. No z toho dlouhodobého hlediska je to samozřejmě mnohem lepší. Určitě. Otázka je, proč potom ty lidi, který rychle vybouchnou, proč rychle chcípnou? Já mám pocit, že častokrát, samozřejmě jsou výjimky, ať už rapeři, umělců, který mega rychle vystřelili a držej se. Mě spohodlně. Ale no já si právě, že myslím, že nějaký třeba klidně, jo, ale že to je způsobený i tím, že na to nejsou ready.
což je stejný, úplně podle mě podobný princip, například teďkom bys dostal 100 milionů dolarů. Nemáš tušení, jak co pracovat tím, no. se 100 milionama dolarů. Hmm. Byl bys v hajzlu z toho upřímně, protože nejsi zvyklý ani na desetinu takýhle částky. Ani na pětinu. Nic prostě. Nic. Nevíš o tom nic. A proto si myslím, že častokrát je ty lidi, který dostanou ten mega rychlej cloud a najednou všichni jsou, můžu si s sebou udělat fotku, můžu si... Tak častokrát, nějaký lidi jsou na to ready prostě mentálně, mají to v sobě, že dokážou to ovládat. A to jsou takový výjimky. A proto si myslím, že je vždycky lepší taky to postupně, kde jako víš co, tady si trošičku rozbiješ hubu, tak si řekneš OK, tak takhle to nemůžu úplně dělat, jinak prostě a postupně se učíš po malých krůčkách a pak to najednou přijde a ty už si na to byl částečně z velké části připravený, že už jako víš aspoň jakým směrem prostě se vydat, s kým mluvit, s kým pracovat a když prostě máš najednou cloud a najednou všichni tě chtějí hlavně, hlavně když máš mega rychlej cloud, tak ty nemůžeš poznat rozdíl mezi tím, kdo je pro tebe a kdo tě využívá. Hmm. Nemůžeš, protože jsi tady první den. Ses neotloukal. Takže všichni jsou jako, jo, tak pojď se mnou něco udělat, což vidíš nějaký prostě interpreti, když se mám bavit o hudbě, tak mega jdou nahoru a najednou mají feed se všema. Ale za rok najednou ty stejný interpreti. Pro už nikoho nezajímají. Nemají nic, neměli tady nic vybudovaného. A pak jsou nějaký interpreti, kterým trvá 10 let, než o nich vůbec slyšíš. Jo. A pak po 10 letech jdou nahoru a držej se. A zůstanou tam. A mají hlavně taky ten respekt. I když třeba nejsou jedničky na té scéně, tak prostě víš o nich a jsou respektuhodný. Není to taky jen tak. No. A to mi přijde mnohem hodnotnější, než ten prostě mega rychlej cloud za každou cenu, ať mě zná co nejvíc lidí. No. Ty lidi vlastně nevědějí vůbec, jako za čím si stojí. Prostě to je jenom rychlá zábava. Tak ono to je často tím, že u těle těch lidí je cílem být famous. Jo. Že jejich cílem je, aby lidi ho i rozpoznali, takže v moment, kdy toho dosáhnou, tak si jakoby myslí, že jenom, that's what I wanted, víš, a pak už začnou stagnovat. Když to právě tyhle ty lidi, kteří jakoby to budujou konzistentně, tak to jakoby je o tom, že oni mají nějakou dlouhodobější vizi a k tý se propracovávají a ten proces je jakoby nějak zoceluje, víš? No, a prostě ten proces je prostě udělá famous. Jo, a oni hlavně budujou třeba jako právě nějaký interpret, buduje nějakou třeba intimitu s těma fanouškama, ty fanoušci ho poznávají postupně skrz tu tvorbu a on to dělá jakoby for the love of the craft. Mm-hmm. Ne proto, aby jakoby jejich cílem bylo, a proto se taky udržej. Hmm. Protože ty lidi to vidí a respektujou to, víš? No. Oni si řeknou, to není nějaká taška, která prostě chtěla jenom čísla a teď, když má čísla, tak na to mrdá. A já si myslím, že je důležitý si uvědomit, jakoby si uvědomit, že čísla taky nejsou forever, prostě jsme konzumní společnost a jakoby můžeš se udržet nějakou dobu tím, že prostě jako jdeš s dobou, OK, udržíš se nějakou dobu, ale vždycky bude to, co děláš, mít nějaký pík a pak prostě nějaký, pak to půjde, že jo, dolů. Což je úplně normální a hodně jakoby lidí, co prostě jde fakt raketově nahoru, vůbec jakoby mi přijde, že vůbec nepřemýšlej nad tím, co jakoby bude pak, že prostě jsou nahoře a už si prostě žijou jako kámo, jako kdyby like they made it. A protože, přitom... Yes, protože ona je to ekvivalentní výměna. Jakoby ty lidi, ty čísla budeš mít do té doby, dokud těm číslům budeš něco dávat. No. Ty čísla being ty lidi, že jo? No a taky si myslím, že by každý prostě takovýhle tvůrce nějaký na internetu měl jakoby přemýšlet nad tím, jak ty svoje čísla nebo to, že má nějaký cloud, překonvertoval na to, aby mu to prostě dávalo buď na to, aby prostě ten cloud pro něj fungovala jako nějaká investice do budoucna na ty doby, kdy už to prostě nebude. Protože, aby ti to dalo něco víc než dobrý pocit. Jo, protože jakoby jak taky čím díl prostě něco takového děláš, jakoby čím díl seš public figure, tím míň
mi přijde, že jakoby v tvém osobním životě závisí na tom, na tvým cloutu. Jako, jako si myslím, že prostě, že jsou už prostě takový lidi, který jakoby třeba nějaký ty OG lidi, víš, třeba taky ty, co byli poroci v Superstar, taky jako Palo Habera, tyhle ty prostě lidi, kteří prostě měli mega nějaký prostě fame back in the day a teď už to prostě není ono, ale prostě mají v píči, prostě už si vybudovali svoje a teď prostě z toho prostě budou žít do konce života, že jo. Jo, takže on ten cloud, jako ten cloud pro ně byl v podstatě takový jako klíč, jo. Teda dveře, jakoby. Jo. Určitě ti to může ulehčit dost věcí. Určitě, ale jakoby jde o to, aby ty si manipuloval s tím cloutem tak, aby jakoby... Aby ti to pomohlo. Aby si z toho něco získal. Jo. A v moment, kdy to všechno získáš, tak ten cloud přestane být relevantní, jak jsi říkal, protože samozřejmě jakoby... Ale možná bychom měli vyučovat ve škole v nějaký... Media... Media mě to presence. Přijde jako selský rozum celkem, ale... Očividně není. No, málo lidí se na to podívá. Protože hodně lidí mi přijde, jakoby zase je to třeba nějaký selský rozum, ale jakoby když jsi v té situaci, tak tě to prostě může hodně pohltit. A vím si, jakoby, že třeba, já si myslím, že třeba my máme to štěstí, že, jakoby, že je nás víc, takže prostě jsme skupina a každý se prostě navzájem, že můžeme jako čekovat v takovéhle situaci. A když jsi třeba jakoby nějaký takovýhle tvůrce a jsi sám, tak je to problem. Něco, tak je to něco jiného, protože jakoby všechno to stojí, že jakoby na tobě, takže prostě může ti hodně, takže hodně lehko se věci můžou posrat, že jo. No. Pak ty velký rozhodnutí děláš sám a temptations, se kterýma se vypořádáváš sám a... That's tough. Jo, no. Jsem rád, že vás mám, kluci. Jo. Same. Každopádně přesuneme se pomaličku k okýnku To nebo to. Your. Díky, že jste nám posílali otázky, jako vždycky. Yes. Thank you. A rovnou se přesunu k první otázce, kterou tady máme. Radši bys měl na čele vytetovaný svoje jméno, nebo bys neměl přední zuby? Vytetoval bych si na čelo svoje jméno. Ty zuby jsou extrém. A muselo by to být jako veprostřed hnusně? Jo. Musíš to prostě... Celý jméno. Jste tady. David Oller. Jo. Nebo Davídek. No, můžeš si vybrat. No, Davídek. No a moje jméno dlouhý, ne? Jo. Jako celý? Jo, kávo, takhle to bych byl. To ses posral. Jo. To je v hajzlu. Ale... Asi bych si to tam taky dal, abych si tam třeba květinky okolo toho, víš. Plain jméno. Ne, mohl bych si to udělat hezký, ne? Ne, na to jsem se tam, právě ptal. Nemůžeš tam dát ani květinky? Ne. Jediný co, tak font. Mora, teď máš alergie stejně. Jediný co, tak si můžeš vybrat font. U Albicans. Ty píčo. No, asi bych si nechal vytetovat na čelo, pre zuby. Ty zuby jsou extrém. Hej, zuby to je v píči, kámo. To ne, ale prostě... se zubama, to my vždycky jsme odpovídali všechno kontra k tomu, k těm zubům. Ne, zuby jsou fakt, prostě zuby moc importantné. Zuby jsou možná na tvým ksichtě to nejdůležitější. Jako víš, oni, ty lidi, takhle. No. Sice jakoby vizuálně budeš jako bez té kérky tohleto, ale pak když otevřeš hubu, tak chápeš píči, problém. Když ty lidi, samozřejmě chápeš, budou se na tebe třeba koukat jako divně, s tou kérkou na tom čele, ale v moment, kdy začneš mluvit, tak je třeba šarmem. Možná to nějak chápeš. Zvládne. Ale víš ne. Co, pak máš taky ty lidi, kteří se prostě naučili mluvit, víš, že jako stejně to vidíš. Už jenom, když někdo, upřímně, určitě jste poznal někoho, kdo mluvil jako takhle, tak už jsem. Co schováváš? No nic. A. Nic se schovává. Ne, za mě kérka na čelo. Kérka na čelo, no. Taky kérka. Anonymous. Jede. Hele. Radši byste měli hezkou ženu a hnusný děti, nebo hezký děti a hnusnou ženu? Tohle nedává smysl. Počkej, tvoje dominantní geny jako by musely být strong. Já si myslím, že když prostě máš ošklivou ženu a ty děti jsou hezký, tak nějaký třeba budou hezký
jenom temporarily. Pak přijde puberta a tak, začne a se víc, je to? Začnou se nějaký víc podobat mámě a je to v píči. Jako znáš taky ty, víš taky ty early bloomers prostě, který jsi měl na základce, taky ty jo, holky, byly který v osmý třídě kozy, kámo, prdel, pěkný jo, jo, jo. byly. A pak je potkáš na střední, když už jste ve třeťáku, ve čtvrťáku, typky už úplně sjetý životem, úplně strhaný, nic nemají, vypadá jak trosky. Známe je všichni. Kámo, já byl na základce zamilovaný do těchto těch typek. No, a teď je vidím a jsem... Damn. Víš? Víš? What happened? Jo, jako oni už prostě jsou v našem věku a už jsou to maminy, jako tím, jak vypadají. A ty tam přijdeš, you're still looking like a boy, in a way. You get me? Yeah. Mm-hmm. Yeah. Víš, takže... Yeah. Sorry, bráši. Ale jakoby ale... zase jakoby chceš to svým dětem udělat, aby byli oškliví? No, jako stopro ne. To je fuck up. Takže chcete ošklivou ženu? Ne, to taky nechci. No něco z toho si myslíš, že... Já chci čůzma, boje. Hele, asi bych si vybral... Já jsem sobec. Selfish motherfucker. Hej, jako koukej, selfish. Protože z reálného pohledu prostě nebyl bych znusnou typkou, víš co? Může, a můžeš když tak říct, že jsou adoptovaný. Hele, já jakoby asi bych řekl, že asi budu taky selfish a řeknu, že a prostě tu hezkou ženu, protože koukej, kdybych měl tu ošklivou, tak... se možná ani půlka z těch dětí nenarodí, muracho. No a koukej, ještě další věc. Když budu mít tu hezkou ženskou a budem mít ošklivý děti, tak furt můžeme být šťastná rodinka. Jo, stabilní. Protože rodiče budou spolu. Jo, stabilní. Jo. Hele, i když budeš ugly, vždycky budeš mít místo, kam se můžeš vrátit. Jo, takže teoreticky nejsme ani sobci. Mm-hmm. Já to myslím dobře pro tu rodinu. Jo. Mm-hmm. Kámo, miluju prostě lidi, kteří najdou justification pro tu píčovinu, co řekl. Víš, já jsem smrt, kámo, počkej, poslouchej. Let me explain. A co bys si vybral, táty? No, asi jo. No, tak co? Asi zase. Fuck them kids. Asi jo. Jo, hey, to už je jejich boj, můžou být rádi, že vůbec že jsem je stvořil. Jo, kámo. Ale lowkey. Hej, víš, já jsem ti dal šanci. Jo. Yeah. The show fight though. Hej, vidíš ty Kardashianky. Jo. You všechno have a chance. Jde. Všechno jde. You have a chance. Jo. Dneska je 2000 v té době, Bůh ví kolik. Jo. Like. Máš šanci. Musíš jenom být kreativní. Mm-hmm. A vydělává prachy, abys... Whole lot of money. Další otázka. Radši byste byli celý život na vozíku, nebo byste byli neplodný? Jako od teď. Dejme tomu, yes. Teď bys... Neplodnej. I guess I'm shooting blanks. Neplodnej, kámo. Já taky. No question. No question. Jako mrzelo by mě brainer. To určitě, ale... furt ve finále podle mě dneska existují už taky věci, že... Někoho bych mohl adaptovat prostě. Hmm. Třeba je to proto, třeba je to nejlepší řešení, třeba bys měl ošklivý děti. S hezkou typkou. Hej, já mám otázku. No, a do prdele. Počkej, a je to spíš otázka možná na Puffyho. Oh. Než pro tebe momentálně. A like, you can answer as well. Okay. Ale kdybys byl neplodný. A měl... Ne, počkej. Protože, koukej. Ne, počkej. On už to vidí na kilometry. Ne, počkej. Já tě znám moc dobře, já už ti rovnou říkám, že ne. Počkej, lidi na to koukají, možná to ještě nechápu. No, tak dobře, tak to řekni, ale už předem říkám, že odpověď zní. Koukej. Dobře, koukám. Protože. Aby. Já jsem to nejbližší vůči tobě. Koukej. A ty, jestli nebudeš moc... Mě zajímá, jak to obhájí. Jestli nebudeš moc mít děti, tak vlastně já bych ti mohl pomoct, víš co? Máte stejný geny. Because like, chápeš, furt by to byly rodina. Tvoje děti. A zároveň, like,
it's the same thing. V podstatě. Takže by to bylo, nemusel bys adoptovat nebo tak a mohli bychom to udělat skrze prostě umělý oplodnění, nemusel bych ti trefit ani žensko. So basically, by to šlo, ne? Ne, bráši, musíš žít s tím, že je to jeho děcko. Hele, hele, nechci tvoje plavce v mém bazénu. A kde ti to řeknu? That's fucked up. Ale, jakoby... Ale kámo, ty musíš chápat, že je to skurvený. Jo, je to na piču. Protože ale, kdykoliv ale bys kámo byl okolo těch dětí, on by říkal, že kámo strejda IKEA, ty bys byl I'm the daddy. Víš, ty bych děl debilní jokes. Jo, ne asi. Low jabs a ty děti by to nechápali a až pak, kdyby vyrostly, tak by byly. Víš, kolik je dětí bez rodičů, co by byli rádi za adopci? To je pravda. OK. Humanitární, yes. Jo. Yes. Šlechetnej. Víš, vidíš to, a vidíš to, vidíš to, I knew it, hned jsem řekne. Já jsem řekl dvě věci a týpek, nope. Ne, ale víš z čeho já jsem to, víš čeho já jsem si trval dohromady, když on udělal otázku a já byl. Já byl, ne. Týpek, kdybys nemohl a já, a pak řekl, že je to otázka na tebe a já byl. Já byl, jo. Ne. Já byl, ne. OK, takže jsme všichni neplodní. Yeah. Jo, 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 jo. Yes. What? Další otázka je. No. Poslední. OK. Radši byste měli sex. Yes. Se psem. Oh. Nebo byste ho radši zabili. Počkej, Dave. Vy nemáte psa, vole. Ne, no. I'm gonna kill the dog. Dog, this is your last day, motherfucker. On by kuknul. Dej si poslední meal, poslední granola. Dám mu dobré, víš, dám mu masíčko, tohleto a pak ho seřežu, no. Like it is what it is. Sorry, bro. Yeah. Plus ten benefit toho, že pak chálka, když tak. Je, pozvu kámoše. Dejva. Na mýho čokla. Hey, it is what it is, man. Jo, takže prostě, buď you gonna pipe him, or you gonna prostě... So what you gonna do, přemýšlíš? Nebo ho zrašu šerenou. Co když je ten pes tyk? To je jedno, kámo, tvůj co pes. Ne, představ si svýho psa. Si ho můžeš vyžrat. Mýho psa? Jo, já musím pomrdat mýho psa. Jo. Nebo ho zabít. Jo. I know he's about to say some fucked up. Já se na to snažím podívat ze všech hledisk. Chápeš? Já ho nechci rovnou odsoudit na smrt. Zvažu věci. Třeba to není zase tak hrozný. Exactly. Ale co když je to? We. Děláš to horší, přijde. Mohl si jenom rychle odpovědět. Kámo, tak co? Potřebujeme rozhodnutí. Honestly? Yep. Kámo, you fuck that. Prostě, dajte do místnosti, budou mít prostě AKčko na tobě. A buď prostě ty tam vystrašený musíš stroukovat. Víš v tom Talibánu, jak jsou prostě v těch bunkrech a tak, jo. Víš to ty videa, tak budou, hey, you gotta fuck this dog. Tak jestli na mě míří AKčkem. Jo, počkej, ale oni mi dají na výběr, nebo půjdu zabiju, nebo jestli ho mrdám. Jo. Shit. Natáčej to celou dobu. Ne, tak to ne, já ho musím zabít. Ne, natáčej tě. Tak tě nenatáčej. Nobody's gonna know. Ale jestli si nevybereš, tak tě zabijem. Tak co? Ain't nobody gonna know, ale kámo, já pak s tím sem nemůžu dál žít. Ne, řekni to. Protože... Odpověď. Musíš odpověď. Já ho zabiju. Zabiješ ho. Škoda. Já. Doufal jsem, že si vybere tu druhou možnost. Já jsem taky. Já vím, že jste to chtěli. Já vím. Já jsem byl opač, say it. Ne, nemůžu kámo on cam říct, že bych mrdal svý obsa, že jo. Sorry, kámo, ale... Hej, tak zeptáme se na stejnou otázku na Hero Hero. Ale to mě zajímá, co nám na Hero Hero řeknou. Hele. Oh well. Tady budeme ukončovat YouTube část a budeme se přesouvat na Hero Hero, kde budeme reagovat na vaše vzkazy a dotazy, které jste nám psali. Budeme řešit téma holky často chodí s klukama, kteří jsou jejich vlastní největší hejtři. A taky se budeme bavit ještě o Elonovi Muskovi, který chce koupit Twitter. A ještě nám tady zbývá
to, že Kim K si najala právníky kvůli tomu, aby Ray J nevydal další sextape. Takže jestli vás to co všechno zajímá, tak se přesuňte na Hero Hero, kde se budeme Dave'a psát, ptát, jestli by vohnul svýho psa. Ej, jo. Yep. Takže jestli vás to zajímá, join us there. A díky, že jste se připojili. A peace out. Peace. Love.